začínáme brzy ráno, již o 6. hodině, kdy chodí paní kuchařky do zaměstnání. Celé město ještě spí. Musíme se připravit na vaření pro 800 strávníků. Jmenuji se Zdeňka Pavelková a jsem vedoucí školní jídelny ve Františkových Lázních. Mám na starosti 9 kuchařek, z nichž jedna je šéfkuchařka, řídí celý chod kuchyně. Já mám na starosti celý provoz školní jídelny. Nejdůležitější jsou dobré vztahy v zaměstnání, ale i dobré vztahy s dodavateli. Společně hledáme nové cesty k tomu, aby naše strava byla lepší, chutnější, zdravější, pestřejší. Je toho dost, na co musím ve své práci brát ohled, ať jsou to finance, plnění spotřebního koše, zdravá výživa, a aby všem chutnalo. Práce je to náročná, ale snažíme se ji dělat co nejlépe dokážeme. Jsme partnery programu Zdravá strava do škol, kde děti učíme zdravě jíst, aby si i tuto zkušenost přinesli domů. Stále hledáme nové inspirace, nové recepty, nové postupy. V naší kuchyni se snažíme vařit sezónní jídla, zapojujeme do toho děti ze školy. Energie, kterou do své práce dávám, je zúročená tím, že strávníci k nám chodí rádi, jsou spokojeni, jak maminky na mateřských dovolených, tak děti. Nejradši tady mám pizzu. Ryby. Bramborové knedlíky. Svíčková z knedlíky. Kuřecí roládu s petrželkovou rýží. To je opravdu dobrý. Díky tomu, že vím, že strávníkům chutná, vím, že naše práce je správná a děláme ji dobře. I když naše kuchyně není největší, spotřebujeme za rok 17 000 vajec a 15 tun brambor. Naši práci nám usnadňuje především spolupráce s dodavateli, jako je firma Makro. Vyžaduje to dobrého ducha a týmovou práci. Upřednostňuji osobní spolupráci, rychlou komunikaci, každodenní zavážení zboží a objednávky online. Hledáme cesty, jak dělat věci lepší.